spoluautor Mezislovanštiny Vojtěch Merunka. Dobrý den. Dobrý den, gospodine redaktore. Proč má tedy ten jazyk, který teď dáváte dohromady a kterým na mě teď mluvíte, smysl? No, já myslím, že tu je jedna veliká příčina a ta příčina je v tom, že naše národné slovanské jazyky jsou sobě tak dostatečně blízky, že můžeme sotvoriť međujazyk, kterému by miliony lidí mohli rozumět i bez potřeby předchodného učení. No, tomuhle rozumím, to je v pohodě. Tak no, pokračovat česky, já to taky neumím tak dobře. No, možná, když jste na mě teď mluvil, tak na mě to vlastně dělá dojem, nebo mi to evokuje esperanto. Tak v čem je tohle jiné, než je to esperanto? No, víte, esperanto, my s esperantisty máme takovou jako koalici nebo spojenectví a měli jsme dokonce i konferenci, kterou jsme společně organizovali letos. A je to v tom, ta podobnost, já si podobnost a rozdíl. Podobnost je v tom, že pan Zamenhof před více než 100 lety, když vyráběl esperanto, tak spoléhal na to, že lidé mají klasické vzdělání, orientoval to, dejme tomu, na maturanty. Tenkrát každý maturant měl základy klasické latiny, klasické řečtiny, uměl německy a tak dále. A tohle všechno se tam poskládalo. Vyrobil k tomu velice jednoduchou umělou gramatiku, která se naučí velmi rychle a stále pamatuje. Já taky jsem dělal esperanto a do dneška pasivně esperanto rozumím, ale protože netrénuji, tak v něm neumím mluvit. No, možná, ale to je totiž ta má otázka, která mě napadala, jakou budoucnost pak má právě ta mezislovanština, když se podíváte na esperanto, je tam rozdíl. Které dneska vlastně kdo zná. Podobnost a rozdíl, jo. A rozdíl je v tom, že dnes ti lidé už mají úplně jiné zázemí. Nikdo klasickou latinu a řečtinu ani v základech nezná, ani maturanti ne. A maturanti jsou skoro všichni dneska. No a problém je v tom, že to esperanto ztrácí smysl a nahrazuje ho teda angličtina, což je normální národní jazyk se vším všudy, co k tomu patří, naučí se a tak nějak to funguje. No, ale ten náš slovanský jazyk, tak ten je takzvaný zonální. A ten rozdíl spočívá v tom, že lidé mu rozumí, tak jak jsem vám to na začátku předvedl, aniž by se ho museli předem vůbec učit. Mm-hmm. A tyhle ty jazyky mají dokonce velikou tradici, protože málo kdo ví, že indický sanskrt, který je tisíce let starý, je také typ tohoto jazyka. Uměle sestaveného. Má svoje autory, má svoji uměle postavenou gramatiku, ale z přírodních kořenů. Všechno je přírodní. A když to slyšíte, tak vy jste to slyšel jako Čech, připomínalo vám to cosi, třeba ruštinu, chorvačtinu, čert ví co, ale vy jste mě rozuměl. No, no a ano, rozuměl jsem, ale to, co vlastně mě jenom napadá, když jste právě sám zmiňoval angličtinu, tak když to bylo hodně z laického pohledu, proč bych se měl zdokonalovat nebo zlepšovat v té mezislovanštině ve chvíli, kdy angličtina mi v tuhle chvíli vlastně stačí nejenom pro dorozumění ze Slovany, ale na celém světě. To je pravda, ale vy jste intelektuál a podle OECD, a znám váš profil, co jste všechno studoval a umíte plno jazyků, vy to pravděpodobně nepotřebujete, ale podle OECD třeba v Polsku nebo v Česku lidí, celá populace, kteří jsou schopni se anglicky domluvit, jakž tak na nějaké úrovni, tak to je tak 15-20%. Mm-hmm. Možná ti mladí trochu víc, ale já bych taky na to nespoléhal, i když se to ve škole učí. No a teď si představte, máme tady masovou turistiku, máme Evropskou unii, tam je státní správa, tam je potřeba nějaká úroveň demokracie, je tam potřeba nějaká výměna znalostí, třeba starostové z českých vesnic by si měli povídat se starosty z bulharských vesnic na nějakých společných setkání, protože legislativu dáváme dohromady, že jo. Mm-hmm. No potom tady je celá oblast obchodu. Kromě turistiky, tak to jsou nápisy na zboží. Je to tam titěrným písmem v mnoha slovanských jazycích, které v podstatě zní skoro stejně, ale nemůže to tam být česky, protože to je specifický jazyk, ani polsky, ani pane bože rusky, protože to takhle nejde, ale mezislovansky by to tam mohlo být, protože tomu je rozumět. Jde o to pasivní porozumění.
Když si ale vemu Slovany jako národ, tak to, co se mi prostě v tuhle chvíli vybaví a ten, kdo používá právě ten, ty slovanské kořeny a tu slovenskou jednotu v tuhle chvíli, je Rusko nebo ruský prezident Putin. Nevnímáte no. s tím, že třeba i s tímhle musíte bojovat? No, to je velký problém, ale to se děje už víc než 150 let. Tahle ta otázka se spolitizovává. Ono to začalo v polovině 19. století a tehdy byla situace taková, že jediný ruský národ měl svůj stát a svého cara, svého vládce a všichni ostatní byli pod někým. Buď jižní Slované pod Turkem, nebo my jsme byli u Habsburku a tak dále. Prostě každý byl pod někým. No a ta první vlna slovanského národního obrození, jak byl Slovanský sjezd v Praze 1848, že jo, František Palacký a tak dále, tak tam byla za cíl samostatnost a dostat se na úroveň národů jako ostatní, jako byli ti Němci, Francouzi, Angličani. No a to se splnilo. Po první světové válce nejpozději, Bulharsko například i dřív, tak tu samostatnost všichni Slované dostali. Tohle, tomuhle rozumím, ale to je přeci jenom něco hodně historické. Teď spíš nanáším ještě na ty aktuální věci, které jsou. Já to musím dopovědět, protože tenkrát se těm Rusům zdálo, že my všichni toužíme být potom, abychom se stali součástí ruské říše, aby jsme byli pod ruským carem. To už teď vůbec není potřeba, ale oni v tom stále pokračují. Oni si myslí, že my jsme jejich spojenci v jakémsi divném boji se Západem nebo tak. Jako pravda je, že nás spojuje kultura a jazyk. To je velice mocné spojení, ale politicky kultura, vůbec ne. Co je nás spojuje mimochodem? No, tak, co vy tam vnímáte? Ta, co je založená na jazyku. No. To všechno, co souvisí s jazykem. To jsou ty pověsti národní a tradice. Například je pověst o praotci Čechovi, která, to jsme letos také dokonce prezentovali s naším spolkem. Ona má pravděpodobně původ u Chorvatů. Bratři byli tři, Čech, Lech a Mech. Lech je ten polský praotec, no a Mech šel do Kijevské Rusy a pokračoval dál. Takže v podstatě, možná je to jenom legenda, ale ta legenda je velmi živá a velice tradiční. Ta není vymyšlená předloni, ta po staletí existovala. Tak se zdá, že prostě Slované pocházejí jakoby z jedné rodiny, ti vládcové a tak dále. No a to se prostě všude ví. No a ta sounáležitost tady existuje. Takže proč to nevyužít? Já jsem na tohle narážel, protože vy jste v jednom z předcházejících rozhovorů i řekl, že výsledkem je, že si lidé tak nějak rozumějí, hlavně když se během večeře ještě něco vypije. No, tak jestli, to je součástí pravda. Naší slovanské kultury. To ne, to vůbec ne. Já vím, vodka ruská, to je známá věc. Tam jde spíš o to, že v té angličtině se lidé nebojí mluvit špatně, protože tam každý mluví nějak. Angličtina má spoustu přízvuků. Ta nejvyšší angličtina, to by vám třeba řekl profesor Hilsky, tak tam má asi 12 samohlásek a nějaké dvojhlásky. To je strašně složitý jazyk. Já to neumím. Já v angličtině učím, ale takhle dobrou angličtinu já neumím. A má různé přízvuky. Jo. Kdežto ty naše jazyky, ty jsou homogenní. Prostě čeština je jenom jedna, no možná ještě někde na Moravě, ale to se tak jako už dneska nedá. Například ruština, obrovský jazyk. To jsou desítky, stovky, možná milionů mluvících lidí. Ona nemá dialekty. Prostě buď mluvíš rusky dobře, nebo mluvíš rusky špatně. Tečka. Nic se netoleruje. A to je ten problém, že prostě, když mluvíte v jiném jazyce, ale já myslím, že ono je to i v těch jiných evropských, i s italštinou, španělštinou, němčinou, to je podobné. Tam se taky netoleruje mluvit špatně, ale v angličtině se to toleruje. No a když jste tedy dával ten jazyk dohromady, ne vy, jenom vy, ale i další kolegové, no, když jste ten jazyk několik na světě, dávali dohromady, tak jak jste tedy pracovali, co jste brali z těch jednotlivých jazyků, abychom si tedy všichni rozuměli? No, každý dělal něco. Já například jsem vzal korpus velkomoravské staroslověnštiny, tam je asi 6000 slov. A to jsem získal elektronicky, protože já jsem původní profesí stále ještě programátor a učím softwarové inženýrství, tahle lingvistika, to je můj koníček, to není moje vystudovaná profese, i když syntaktická analýza také patří do těch počítačových jazyků, takže tam jsou styčné plochy. No, takže já jsem naprogramoval uměle takovou jakoby evoluci, co by se jakoby stalo, kdyby ta velkomoravská
staroslověnština nezanikla, ale vyvíjela se těch dalších tisíc let, podobně jako se vyvíjela čeština a další jazyky. Takže tam jsou nějaké posuny v samohláskách, v souhláskách a tak dále. To se dá statisticky vysledovat. A v podstatě jde o to, že tenkrát, když Cyril a Metoděj vytvářeli ten jazyk, oni ho vytvářeli taky zonálně, oni ho vytvářeli stejně jako my. Ale tenkrát ty dialekty byly někde tady a tam uprostřed postavili tu staroslověnštinu. Dnešní jazyky se vyvinuly, za tisíc let se stalo spousta věcí. Oddálili jsme se pochopitelně, ale to těžiště, ten střed je jinde, než byla ta staroslověnština. No a já jsem udělal jenom ten posun do toho jakoby nového středu. Ale to jsem byl jenom já. Potom dalších tisíce slov dělali kamarádi, hlavně ve Spojených státech, v San Diego, Štefan Razikovský, on má polsko-ukrajinské předky, Američan. No tak ten zase vymyslel takovou krásnou věc ve spolupráci, to je taky zajímavé, musí se to povědět, s Holanďanem Janem van Steenbergenem. To je Holanďan, který vystudoval polštinu, lingvista, má polskou manželku a je velký, jak bych to řekl, nadšenec do tohoto a mnoho pracuje pro tuhletu myšlenku Jan. No a oni vymysleli takzvaný hlasovací stroj, což je statistická metoda, matematicko-statistická metoda, kde každý národní jazyk má svůj koeficient podle toho, jak je velký a jak je mu pasivně rozumět od sousedů. Napíše se tam, jak se co řekne a ve výsledku se najde nějaký průměr. Takže třeba letadlo je samolet. Elektrika je električnost. Takže mi chcete říct, že to, co jste mi na začátku tady pověděl a to, čemu já jsem rozuměl, jo, tak vlastně se, když to hodně zjednoduším, hodilo do počítače, ono to něco dalo ven. No, zjednodušuje to, ale je to pravda, ano. Ano. A tím je jazyk, který kdyby tady na mém místě seděl jakýkoliv jiný Slován, tak tomu bude rozumět. Ano, a já to mohu dokázat, protože my jsme dělali průzkum. Na internetu jsem to spouštěl přes Facebook, reklamu jsme museli platit, bohužel, ale toto. A 1700 lidí ze všech slovanských národů podle metodiky Královské univerzity v Groningenu vyplňovalo test. A byli to lidé, které jsem filtroval, že nebyli členem diskuzních mezislovanských skupin. Oni se jimi stali až po vyplnění testu. Takže tam je vysoká pravděpodobnost, že skutečně neměli předchozí znalosti mezislovanského jazyka. Jo? A z těch 1700 lidí tedy kolik? 84% je úspěšnost. A co bylo podmínkou pro to, aby tady byli úspěšní, že pochopili, co jste jim sdělovali? Tam bylo těch otázek víc, ale základem toho testu byl takzvaný doplňovací test, kde byl odborný text. Ten odborný text byl na vaření piva. Pivo se vaří z ječmene a tak dále a tak dále. A chyběla tam slova, chyběla tam podstatná jména, chyběla tam přídavná jména, chyběla tam slovesa. A bylo na výběr z menu. A kdo tomu textu porozumí, tak si vezme to slovo z toho menu a musí ho doplnit. No a 84% lidí to udělalo, ano, byli úspěšní. Ano, ano. A my jsme měli ještě hypotézu, každý průzkum má mít hypotézu, že tomu jazyku je pasivně rozumět, neznamená to, že ti lidé v tom umí mluvit, to vůbec ne, ale umí mu rozumět, když by se na něj mluvil jako já na vás na začátku. No a tam byla hypotéza, že tomu jazyku lidé rozumí automaticky bez učení na úrovni podle těch tabulek, těch certifikátů Evropské unie mírně pokročilý. No a pouze 19% nesplnilo tu hypotézu. Kolik tedy v tuhle chvíli máte slov, které ten jazyk no, vlastně už asi 40 tisíc. A jaká je tam gramatika? No to je to důležitý. Slova, každý se ptá na slovíčka, a vy taky, ale slovíčka nejsou to úplně nejdůležitější. No, já mám pocit, že u mě v případě angličtiny a gramatiky je jasné, že ta ale gramatika je náročná, pokud proto se na to ptám. Pokud bavili o angličtině, tak tam to důležité je. A v mezislovanštině není gramatika tak důležitá? Právě, že je víc důležitá než ta slovíčka. Aha. Vy můžete používat česká slovíčka, když neznáte. Mě to taky někdy ujede, když mluvím s kolegy. A oni vědí, že to je české slovíčko, ale ono je příbuzné. My ty kořeny prostě máme s vysokou pravděpodobností společné. Ale vy ty slovíčka musíte ohýbat koncovkami do těch správných pádů a ty předpony a předložky nesmíte používat česky, ale musíte používat mezislovansky.
Takže z toho vzniká taková, no tak možná je to i směšná řeč, ale vy si velice zvýšíte to porozumění vaší vlastní češtině. Mm-hmm. To znamená, ale to, že se to nějakým způsobem ty slova ohýbají jako v češtině, ano. Tak to platí v mezislovanštině. Ano. Třeba když nevíte, jak se řekne potvrdit, mimochodem je to potvrdit, to je tak ten náhoda, že to zní skoro česky. Ale vy když to nevíte, tak nebojte se použít sloveso potvrdit nebo tvrdit, nebo potřebovat je trebovati, takže potřebovat, ale vyhoďte tam z a dávejte koncovky. Potřebuju, potřebuješ, potřebujemo, potřebujete, potřebujut. Musí to mít ty správné koncovky. A v tu chvíli, jakoby pořád mluvíte česky, ale díky těm koncovkám, ten posluchač dostane jistotu, že se zakotví v gramatice a řekne, aha, to je první množná osoba, to je my. On říká emo. Mm-hmm. Protože když tam řeknete česky potřebujeme nebo potřebujeme, tak je zmaten. Mm-hmm. On to taky může být první osoba. Jo? To může být cokoliv. Český kondicionál je nebezpečný, protože je podobný minulým časům. Jo? A tohle to všechno, k tomu, když se tomu vyhnete, tak to krásně funguje. No a když půjdu do hotelu, tak kromě toho, že tam budu mít napsané česky a anglicky, jak to tam budu mít napsané takhle mezi slovansky? No, my jsme to vyzkoušeli. Kamarádi v Izraeli, tam je spousta imigrace z Ruska, Polska, to jsou Židé se slovanskými kořeny, tak mě dali možnost vyzkoušet hotelový leták. To bylo v komplexu Oasis u Mrtvého moře a muselo to být latinkou i azbukou, protože problém jsou ta písma. To bychom možná mohli ještě se toho dotknout, že tohle je problém. No a tam se napsalo, prostě uvažíme gosti, do hotela se můžete priglasiti od 14. časiny a nějak. Takhle to tam bylo, dále si to z hlavy nepamatuju. Ale rozumím vám. No. A kdy je oběd a kde jsou ručníky a vchod na hotelovou pláž jest čes ulici nalevo od ambulancie a prostě takhle to tam bylo, ty instrukce, no a byla spokojenost. Protože těm Polákům, Bulharům to tam nikdo, jejich rodné, Srbům, Chorvatům to tam nikdo samozřejmě nedal. A oni si to vzali a já myslím, že rozuměli. A to je ten smysl toho jazyka, si myslím, že tady by to mohlo fungovat. Mimochodem, děláme učebnici pro Chorvaty na vysoké škole v Zagrebu. Pomáhá mě s tím vedoucí katedry kroatistiky profesor Žagar. A projevili zájem Číňani, že by v Číně vyšla učebnice mezi slovanštiny. Že by se v Číně učili mezi slovanštiny? Jo, tak možná to chtějí použít pro obchod nebo já nevím. No možná tak, ono to má ještě počítačový rozměr, protože já tu svoji profesi nezapřu. A tenhle ten jazyk je postavený schválně tak, aby mohl sloužit i pro počítačové překladače. Protože dneska z češtiny do ruštiny ten například Google, on má umělou inteligenci, je to mocný algoritmus, ale základem je dostatek paralelních textů. Musí být shodný text česky a rusky, ze kterého se to ten stroj naučí a potom to překládá. No a víme, že to dělá špatně. Ty překlady nemají kvalitu, jsou směšné a někdy nebezpečně špatně. Rozumím. No, protože když ta cestička nevede, no tak počítač samozřejmě skočí přes angličtinu, tam je největší pravděpodobnost těch paralelních textů a najde most na angličtinu a pak najde most zpátky, no ale to už se dostal někam jinam a výsledkem je zmatení. No a kdyby ta mezislovanština třeba v té Číně psali manuály na zboží a nebo nějaké ty jejich věci na ten obchod, psali v tomto jazyce, tak by se z toho mohla krásně generovat čistá čeština nebo relativně čistá polština, ruština a tak dále. Tak já vám moc krát děkuji za všechny tyhle odpovědi. Vojtěch Marunka, díky. Rádo se stalo, děkuji za pozvání.